pustíme, pardon, to jsem tam myslel. No a teďka bychom chtěli jet směr na centrum, jo, jako jet potom směrem na centrum, jakoby jedna, dva, třetí výjezd tady z tohohle kruháče. Tady jet bez směrovky při výjezdu a chceme doleva na centrum, tady nemají značený, že je centrum, tak ten směr doleva není vůbec nějak značený, že? Myslím, cílem. No, buďte v tom pravým, Pak si nezaděláváte už na problém. Když můžu, jedu vždycky vpravo. Jo, ten čas vždycky vypeze. A tady vás to vyhodí na centrum. Až tady mají šipku na centrum. Takže kdo jede od Teska, tak tam žádnou šipku na centrum ještě nemá, že?